prvního challenge tady s kámošem, tak pojďte. Zdar, vole! Budeme tady žrát nějaký pedigreen Dentastix. Máme tu připravený pití. Ňamka to bude, ňami, ňami. No. Ty jsi se poblevu. Tak učím. Jo, já se připravím ty vlastní. Jsem se jim polepený. Tak kdo první začne? Já. Není to dobře. O, jako pesku. O, tak půh, to voní jako slanina. Ty vole. Lidi mi, že to je slanina. To je jako slanina, vole. U, to se mrdí, ale. Chceš to? Tak já to jdu, dělej, bo tam si to vidí. Ty vole, tak jdu já. Já jdu. Kážek! Kurva, to je tvrdý. No to si děláš, prdě, to nejde ukousnout. No to se žere celý, jo, schválně. Tak to nedám, vole. To se nedá ukousnout. Chceš tu těmo? Já vůbec ten kousek. No ani tu těma to nejde. V tašce mám ještě kolu. Fuj. No pejte. Tu já jsem si to fuck. Na. Ty vole. Já jdu pít. Tuto si musíte já zkusit. Já žrát, kurva. Tuto si musíte zkusit. Fuj. Tak víte. Challenge moje. Je to dobrý. Takže tady kámoš ještě bude chvilku jíst. Jo, tak ho natáčíme. Přijde domů, potom se poble. Jo. Takže vyhrává tu ten challenge, takže jako za challenge máš tady pití. To mi pak vrátí. Takže fakt si to musíte zkusit, je to dobrutka, mám jsem se z toho poblil. A to je to si koupte jako za pití, to je nejlepší. Ještě příště zkusíme mlínko s tím, s Red Bullem. Jo, to zkusíme. Na mixujem, ale bylo to asi to bude klasit. Hodně, děkuji, že jste si zvíte tuto video a dejte like, případně odběr. Čau, vole. Píp.